Welcome to Lesson 16. Vítejte u 16. lekce angličtiny projektu English Hacker. V téhle lekci se podíváme na minulý čas prostý u pravidelných sloves, řekneme si taky, jak se tvoří druhý a třetí stupeň u přídavných jmen a taky spoustu dalších věcí. Adam invited Julia to the wedding of his sister. And now they are talking about Adam's time in the Czech Republic. Did you like your parents' anniversary party? Tell me more. Yes, I absolutely loved it. It was the most beautiful ceremony in the most beautiful place. Where did it take place? Somewhere in Brno? No, it didn't take place in Brno. But in Vranov nad Jišťovou, which is my parents' most favorite place in the world. Wait a minute, I can show you a photo. Jako vždycky si ten rozhovor přečtěme ještě jednou. Adam invited Julia to the wedding of his sister, and now they are talking about Adam's time in the Czech Republic. Did you like your parents' anniversary party? Tell me more. Yes, I absolutely loved it. It was the most beautiful ceremony in the most beautiful place. Where did it take place? Somewhere in Brno. No, it didn't take place in Brno, but in Vranov nad Jišťovou, which is my parents' most favorite place in the world. Wait a minute, I can show you a photo. Ta červená slovíčka, tohle všechno se v téhle lekci naučíme. A začněme hned od minulého času. Ten jsem vám tady označila modře. Čili všechno to modré je minulý čas. Invited, did you like, loved, did it take place, it didn't take place. Není to nic těžkého, takže se do toho pojďme pustit. Angličtina, stejně jako u přítomného času, rozlišuje mezi prostým a průběhovým časem. Čili máme přítomný čas prostý, přítomný čas průběhový a taky minulý čas prostý a minulý čas průběhový. Stejně jako u přítomného času je tady rozdíl v tom, že ten prostý čas popisuje něco, co se opakovaně dělo nebo nějaký jednorázový děj, kdežto ten průběhový čas zdůrazňuje nějaký průběh, něco, co v minulosti probíhalo. No a stejné to bude i tady. My se dneska podíváme na minulý čas prostý, čili na ten jednorázový nebo často opakovaný děj v minulosti. Angličtina ještě rozlišuje mezi takzvanými pravidelnými slovesy a nepravidelnými slovesy. Každé jednotlivé sloveso v angličtině spadá buď to do kategorie pravidelných nebo do kategorie nepravidelných sloves. Pravidelným patří například need, want, order a další. K těm nepravidelným be, go, do, see a další. U pravidelných a nepravidelných sloves se ten způsob tvoření minulého času maličko liší. Takže v téhle lekci se mrkneme na pravidelná slovesa, čili minulý čas prostý u pravidelných sloves, a v další lekci se si posvítíme na nepravidelná slovesa. U těch pravidelných sloves je to jednodušší, protože ta jsou pravidelná, čili si je můžete odvodit. U těch nepravidelných sloves je potom nutné se naučit jejich tvary, to si ale necháme na příště. Tak, já jsem vám teďka vypsala úplně všechny slovesa, které jsme dělali ve všech lekcích od 1. do 15. a vytvořila jsem s nimi minulý čas ve větách. Čili vy se teď můžete podívat na všechna slovesa a naučit se, jak se u nich vytváří minulý čas prostý. Tak, jak jsem vám to znázornila červeně, je to jednoduché, zkrátka k tomu slovesu přidáte koncovku ed. Ed. A to je celé. I repeated it. Já jsem to zopakoval. You helped me well. Ty jsi mi dobře pomohl. She needed to go home. Ona potřebovala jít domů. He turned right. On zabočil doprava. We wanted to pay. My jsme chtěli zaplatit.
They ordered coffee. Oni objednali kávu. My parents called. Volali mi rodiče. I cancelled the lesson. Zrušili jsem lekci. Čili to je část sloves, která jsme dělali v předchozích lekcích a jak vypadají v minulém čase. Čili zkrátka a jednoduše přidáte koncovku at a máte minulý čas. Takže jsou to tvary. Repeated, helped, needed, turned, wanted, ordered, called, cancelled. Čili jak jste si všimli, to at se buď to čte ut nebo it. Repeated nebo helped. Pojďme se mrknout na další slovesa v minulém čase. Tahle všechna slovesa jsou tedy pravidelná, jak jsem se zmínila. They waited a moment. Oni chvilku počkali. He checked his diary. On zkontroloval svůj diář, mrknul se do diáře. That suited me. To se mi hodilo. My friend picked up the phone. Můj kamarád zvedl telefon. We answered. My jsme odpověděli. I tried it. Já jsem to zkusil. Tady si všimněte, že někdy ta koncovka at mění trochu způsob, jakým se to sloveso píše. Čili try v tom základním tvaru se píše s tvrdým i na konci. Kdežto když tomu přidáte ed, najednou se píše s měkkým i. I tried it. He welcomed me. On mě přivítal. You agreed with them. Ty jsi s nimi souhlasil. Takže mezi pravidelná slovesa patří. Waited, checked, suited, picked up, answered, tried, welcomed, agreed. Pojďme na další. We booked a hotel room. Zarezervovali jsme si hotelový pokoj. He turned on his PC. On si zapnul svůj počítač. He turned off his PC. On si vypnul počítač. You always used the phone. Ten telefon jsi vždycky používal. My friend picked up the phone. Můj kamarád zvedl telefon. They looked for it. Oni to hledali. She selected the direct flight. Ona vybrala z menu přímý let. You summed it up well. Dobře jsi to shrnul. They departed. Oni odjeli. They arrived. Oni přijeli. They returned. Oni se vrátili. Takže to jsou další slovesa. Booked, turned on, turned off, used, picked up, to jsme tam měli asi dvakrát, že? Looked for, selected, summed up, and departed, arrived, returned. Tak a ještě nám zbývá pár z nich. We traveled to Italy. My jsme cestovali do Itálie. He preferred a return ticket. Dával přednost zpáteční letence. She smiled. Ona se usmála. You checked in at the airport. Odbavil ses na letišti. I placed my luggage there. Umístila jsem svoje zavazadlo tamhle. They invited me to the party. Oni mě pozvali na party. Takže traveled, preferred, smiled, checked, placed and invited. To jsou všechno slovesa, která jsou pravidelná a tady vidíte, jak vypadá jejich minulý čas. Takže minulý čas prostý u pravidelných sloves v kladné větě je velice jednoduchý, pouze přidáte koncovku ed. Tahle koncovka platí pro všechny osoby, čili není tu žádné rozlišování mezi třetí osobou a ostatními osobami, jak je tomu u přítomného času. Takže se tím nemusíte zabývat. Zkrátka ed
platí pro všechna pravidelná slovesa v minulém čase prostém. No a jak se tvoří otázka v minulém čase prostém? Tady, stejně jako u přítomného času prostého, si pomůžeme pomocným slovesem do. To pomocné sloveso ale u minulého času prostého má trošku jiný tvar. Musíme ho převést do minulého času. A do v minulém čase má tvar did. Do je totiž jedno z nepravidelných sloves, o kterých si řekneme v příští lekci. Takže do, přítomný čas, did, minulý čas. No a otázku v minulém čase prostém tvoříte úplně stejně jako u přítomného času, jenom místo do a does je tam did. To je celé. Takže did I help you? Did I help you? Pomohl jsem ti? Did you need to know? Potřeboval jsi to vědět? Did he want to tell you? Chtěl ti to on říct? Did she order wine? Objednala ona víno? Did we cancel it? Zrušili jsme to? Did they travel to Germany? Cestovali oni do Německa? Did my friend call? Volal můj kamarád? Did it suit you? Hodilo se ti to? Takže je to jednoduché. K vytvoření otázky v minulém čase prostém potřebujeme minulý čas od pomocného slovesa do, což je did. No a to did přijde na začátek věty. A pro všechny osoby platí jenom tenhle jeden tvar, did. Takže zase tam nemusíte vymýšlet nic speciálního. Všimněte si taky, že ta slovesa help, need, want, order, cancel, travel, call, suit nemají koncovku ed. Tu koncovku ed, ten minulý čas, na sebe totiž přebírá to did. Zkrátka jednoduše, místo do, does, tam dáte did a máte minulý čas prostý. Otázku. No a co zápor? Zápor se tvoří stejně jako u přítomného času prostého s pomocí pomocného slovesa do a záporky not. Jenže my máme minulý čas, takže to do musíme dát do minulého času, čili máme did not. Did not a zkráceně didn't. Didn't. Čili to did not srazíte dohromady a místo o dáte apostrof. Takže máme tvar didn't. Didn't. Takže zkrátka jednoduše, v přítomném čase máme I don't help you, nebo she doesn't help you. No a když toho chceme udělat minulý čas, tak tam dáme jenom ten tvar didn't. A to je celé. Tenhle tvar zase platí pro všechny osoby, takže není potřeba si pamatovat víc. A stejně jako u otázky, to sloveso help, need, want a tak dále už nemá koncovku ed, protože ten minulý čas do sebe nasálo to didn't. Takže I didn't help you. Já jsem vám nepomohl. You didn't need to know. Nepotřebovali jste to vědět. He didn't want to tell you. On vám to nechtěl říct. She didn't order wine. Ona neobjednala víno. We didn't cancel it. My jsme to nezrušili. They didn't travel to Germany. Oni necestovali do Německa. My friend didn't call. Můj kamarád nevolal. It didn't suit you. Tobě se to nehodilo. Takže to máme zápor. Ten se tvoří pomocí pomocného slovesa. Did, not, didn't, které se dává před sloveso v základním tvaru. I didn't help, you didn't need, he didn't want, she didn't order a tak dále. No a jak vypadá krátká odpověď v minulém čase prostém? Když se zeptám, did you help them? Což znamená? Přesně tak, pomohli jsi jim? Tak máte v podstatě dvě možnosti, jak odpovědět. Buď to yes, I did, což znamená ano, pomohl,
čili krátká verze odpovědi, yes, I did, nebo yes, I helped them. Pak už musíte říct celou tu větu. Yes, I helped them. Ano, pomohl jsem jim. No a když chcete odpovědět záporně, did you help them? No, I didn't. Ne, nepomohl. No, I didn't. Nebo no, I didn't help them. Ne, nepomohl jsem jim. Takže krátká verze odpovědi je jednoduchá. Yes, I did. No, I didn't. Yes, she did. No, she didn't. Yes, we did. No, we didn't. Takže to byl minulý čas prostý. Tak a pojďme mrknout hned na tu první větu. Úvodní větu, která vás uvede do děje. Adam invited Julia to the wedding of his sister and now they are talking about Adam's time in the Czech Republic. Takže Adam invited Julia to the wedding of his sister. To už umíte v pohodě přeložit, znamená to. Přesně tak, je tu minulý čas, čili Adam pozval, invited, Adam pozval Julie to the wedding, na svatbu, of his sister, jeho sestry. And now they are talking about Adam's time in the Czech Republic. Now, slovíčko znamená teď, nyní. Čili a teď, they are talking about, slovíčko talk, znamená mluvit, povídat si, talk. Now they are talking about, a teď si povídají, about Adam's time in the Czech Republic. Čili o tom, jak Adam strávil čas v České republice. Adam invited Julia to the wedding of his sister, and now they are talking about Adam's time in the Czech Republic. Adam pozval Julie na svatbu své sestry a teď si povídají o Adamově čase nebo o tom, jak Adam strávil čas v České republice. Dokázali byste přeložit ty tři větičky dole? Do it now. I talked about it. We need to talk now. Čili do it now znamená přesně tak, udělej to teď. Udělej to teď. Do it now. I talked about it by znamenalo mluvil jsem o tom. I talked about it. To slovíčko talk je pravidelné sloveso, čili minulý čas se u něj tvoří přidáním koncovky ed. I talked about it. A we need to talk now by znamenalo přesně tak, potřebujeme si teď promluvit. Takže si zapamatujte dvě nová užitečná slovíčka. Now, teď, a talk, mluvit, promluvit. Talk about, promluvit si o čem. So Adam invited Julia to the wedding of his sister and now they are talking about Adam's time in the Czech Republic. A Julia se ptá. Did you like your parents' anniversary party? Tell me more. Tak, did you like your parents' anniversary party? Už dokážete přeložit? Znamená to? Přesně tak, je to otázka v minulém čase prostém. Líbila se ti oslava výročí tvých rodičů? Did you like your parents' anniversary party? Tell me more. Tell me more. Řekni mi víc. More znamená víc, více. More. Můžete třeba říct we want more time, please. My chceme více času, prosím. I need more coffee this morning. Tohle ráno potřebuji víc kafe. I need more coffee this morning. Takže nové slovíčko more, více. More. Za chvilku ho budeme potřebovat při vytváření druhého a třetího stupně přídavných jmen, takže si ho zapamatujte. So
So did you like your parents' anniversary party? Tell me more. A Adam na to. Yes, I absolutely loved it. It was the most beautiful ceremony in the most beautiful place. Yes, I absolutely loved it. Tak, slovíčko absolutely znamená absolutně nebo naprosto. Absolutně naprosto. A slovíčko love, myslím, že většina z vás určitě zná. Něco zbožňovat, milovat. Něco se vám hodně, hodně líbí. Takže Adam říká, yes, I absolutely loved it. Hrozně moc se mi to líbilo. Bylo to naprosto skvělé. Yes, I absolutely loved it. To slovíčko love je pravidelné sloveso. Takže proto se minulý čas tvoří s přidáním koncovky ed, loved. So yes, I absolutely loved it. A pak říká, it was the most beautiful ceremony in the most beautiful place. Tak, ceremony, slovíčko ceremony znamená obřad, obřad, oslava, ceremony. A Adam v podstatě říká, byl to ten nejkrásnější obřad na tom nejkrásnějším místě. It was the most beautiful ceremony in the most beautiful place. A my se teďka podíváme na to, jak se vlastně tvoří. To krásný, krásnější, nejkrásnější. A podobně, čili podíváme se, jak se stupňují přídavná jména. My už jsme to vlastně nakousli v některé z předchozích lekcí. My jsme si vlastně říkali, jak se tvoří druhý stupeň od přídavných jmen jako nice, late a cheap. Nice, nicer, late, later, cheap, cheaper. Takže to vy už umíte. A my si teďka vlastně řekneme víc. To, jak se stupňují přídavná jména, se totiž v angličtině liší podle toho, jak je to přídavné jméno dlouhé. U krátkých přídavných jmen jako nice, late a cheap se ta přídavná jména stupňují takto. Nice, nicer a třetí stupeň, čili nejhezčí, se vytvoří tak, že před to slovíčko dáte the, určitý člen, a přidáte k němu koncovku est. Vznikne vám tvar the nicest, the nicest, čili nice, nicer, the nicest. Hezký, hezčí, nejhezčí. Milý, milejší, nejmilejší. Nice, nicer, druhý stupeň, the nicest, třetí stupeň, nejhezčí, nejmilejší. To samé u late, later, the latest. Pozdní, pozdější, nejpozdější. Late, later, the latest. A cheap, cheaper, the cheapest. Čili levný, levnější, nejlevnější. Nice, nicer, the nicest. Late, later, the latest. Cheap, cheaper, the cheapest. Nebo takto se stupňují přídavná jména, která mají tak dvě slabiky. Nice, late, cheap, čili krátká přídavná jména. No ale co ta dlouhá, typu beautiful, amazing, expensive, nebo generous, responsible a další? U nich už nejde říct beautifuler, amazinger, expensiver a podobně. Tady se tvoří ten druhý a třetí stupeň trošičku jinak. Druhý stupeň se tvoří jednoduše tak, že k tomu přídavnému jménu přidáte slovíčko more, čili slovíčko, které jsme se už naučili v téhle lekci, to znamená víc. Čili vy v podstatě říkáte více krásný, více úžasný, více drahý. Čili beautiful, krásný, more beautiful, krásnější. Amazing, úžasný, more amazing, úžasnější. Expensive, drahý, more expensive, dražší. Čili druhý stupeň se tvoří velice jednoduše, přidáte more. No a ten třetí, když chcete říct, že je to nej, se tvoří taky jednoduše, přidáte the most.
The most, čili určitý člen a slovíčko most. The most beautiful, nejkrásnější. The most amazing, nejúžasnější. The most expensive, nejdražší. Čili beautiful, more beautiful, the most beautiful. Krásný, krásnější, nejkrásnější. Amazing, more amazing, the most amazing. Úžasný, úžasnější, nejúžasnější. Expensive, more expensive, the most expensive. Drahý, dražší, nejdražší. Čili takto se stupňují přídavná jména. Krátká přídavná jména se stupňují tak, že tam přidáte koncovku R u druhého stupně a u třetího stupně přidáte určitý člen a koncovku est, nicer, the nicest. U delších přídavných jmén přidáte slovíčko more u druhého stupně a the most u třetího stupně. More beautiful, the most beautiful. A to je vlastně celé. Čili vždycky se musíte řídit tím, jestli je to přídavné jméno krátké nebo dlouhé. A pak už je to jednoduché. Čili pojďme se vrátit k tomu, co vlastně Adam říká. Adam říká, it was the most beautiful ceremony in the most beautiful place. Byl to nejkrásnější obřad, the most beautiful ceremony, na nejkrásnějším místě, in the most beautiful place. The most beautiful, nejkrásnější. The most beautiful ceremony, the most beautiful place. A Julia se ptá, where did it take place? Somewhere in Brno? Take place je slovní spojení, které když si přeložíte do slova, tak vám to moc nedává smysl. Take, vzít, brát, place, místo. Ano, je to jedna z takových těch frází, které prostě nejde přeložit do slova. Take place, si zapamatujte, že znamená konat se. Konat se, take place. Takže where did it take place by znamenalo? Přesně tak, kde se to konalo? Kde se to konalo? Čili kde se konal ten obřad? Where did it take place? Somewhere in Brno. Někde v Brně? Where did it take place? Somewhere in Brno. Takže take place, konat se. Můžete třeba říct, weddings take place in the church. Svatby se konají v kostele. Weddings take place in the church. Slovíčko church znamená kostel. Takže take place, konat se. Where did it take place? Somewhere in Brno. A Adam na to. No, it didn't take place in Brno, but in Vranov nad Dyjí Chateau, which is my parents' most favorite place in the world. Wait a minute, I can show you a photo. Takže Adam říká, no, it didn't take place in Brno. Čili ne. Nekonalo se to v Brně, but in Vranov nad Dyjí Chateau, ale na Chateau znamená zámek, Chateau, je to z francouzštiny, takže proto se to tak zvláštně píše, vyslovuje Chateau Vranov nad Dyjí. Takže nekonalo se to v Brně, ale na zámku Vranov nad Dyjí. It didn't take place in Brno, but in Vranov nad Dyjí Chateau. Which is my parents' most favorite place in the world? Tak to slovíčko which může znamenat který, nebo také což, který nebo což. V tomhle případě je to spíš což. Čili, but in Vranov nad Dyjí Chateau, ale na zámku Vranov nad Dyjí, což je which is my parents' most favorite place in the world. Tak my parents, čili to by znamenalo mých rodičů, most favorite place, to už dokážete přeložit, to je třetí stupeň, že jo?
Nejoblíbenější místo, most favorite place, in the world, world, svět, čili na světě. No, it didn't take place in Brno, but in Vranov nad Dyjí Chateau. Ne, nekonalo se to v Brně, ale na zámku Vranov nad Dyjí. Which is my parents' most favorite place in the world, což je nejoblíbenější místo mých rodičů na světě. My parents' most favorite place in the world. Takže na světě, in the world. Takže Chateau, zámek. World, svět. Pojďme se ještě chviličku vrátit k tomu slovíčku which. Vy víte, že který se dá taky říct slovem who. Who a which. Takže jaký je mezi tím rozdíl? Who se používá jenom ve významu jako kdo, čili u lidí. He has a friend who can speak Italian. On má kamaráda, který umí mluvit italsky. Který ve smyslu člověk. Who. Kdežto which se používá u všech ostatních, čili u věcí, zvířat, čili takových těch neživotných, třeba u předmětů a podobně. He does this every day, which is great. On tohle dělá každý den, což je skvělé. He does this every day, which is great. Nebo which of the books did you like? Kterou z těch knih jsi měl rád, která se ti líbila? Which. Takže who u lidí použijete ve smyslu který a which použijete u neživotných nebo u zvířat. Takže to je which a who. Který, což. No, pojďme dál. No, it didn't take place in Brno, but in Vranov nad Dyjí Chateau, which is my parents' most favorite place in the world. A pak Adam říká, wait a minute, I can show you a photo. Wait a minute, I can show you a photo. Takže minute, určitě víte, znamená minuta. Minute. A když řeknete wait a minute, tak je to vlastně stejné, jako když říkáte wait a moment, což už znáte. Čili počkej chvilinku, počkej minutku. Wait a minute, wait a moment. I can show you a photo. Slovíčko show znamená ukázat něco, ukázat. Čili když někdo dělá nějakou show, tak tam něco ukazuje. Čili I can show you, můžu ti ukázat, a photo. Photo, krásný mezinárodní slovíčko, znamená fotka, foto. Takže Adam říká, wait a minute, I can show you a photo. Počkej minutku, můžu ti ukázat fotku. Takže nová slovíčka, minute, minuta, wait a minute, počkej minutku, show, ukázat něco, a photo, fotka. To máme vlastně celý rozhovor a všechno nové za sebou, takže si to pojďme ještě naposledy přečíst. Adam invited Julia to the wedding of his sister, and now they are talking about Adam's time in the Czech Republic. Did you like your parents' anniversary party? Tell me more. Yes, I absolutely loved it. It was the most beautiful ceremony in the most beautiful place. Where did it take place? Somewhere in Brno. No, it didn't take place in Brno, but in Vranov nad Dyjí Chateau, which is my parents' most favorite place in the world. Wait a minute, I can show you a photo. A to je pro tuhle lekci všechno. Doufám, že jste se naučili spoustu nových užitečných věcí. Pokud byste si k téhle lekci chtěli stáhnout studijní materiály zdarma, pak běžte na englishhacker.cz/online-kurs-angličtiny. Po zadání svého e-mailu si tam můžete materiály zdarma stáhnout. No a pokud byste chtěli důkladné procvičení téhle lekce ve formě MP3 nahrávek, pak běžte na englishhackerpremium.cz, kde se dozvíte víc. Je to super projekt, který vám pomůže s vaší angličtinou a především s mluvením. To je ode mě všechno.
Mějte se hezky a já se na vás budu těšit u 17. lekce.